Jeden z prvních modelů, co firma Bastinelli vůbec uvedla na trh, výroba v Itálii, Lion Steel, oni tam dělají dodnes některé svoje nože, možná i většinu. Modifikovaný drop point, čepel je zajímavá. Přemýšlím, na kterém modelu je to takhle řešený, těch nožů pár bude, ale teď si nespomenu z hlavy, na kterých. Framelock, drsná G10, taková cold steelovsky drsná, nebo emersonovsky až, a titániový framelock. Čepel je D2. Má to příjemný uchop a ta čepel, která je vysunutá vlastně až na úroveň prstů, tak to je šikovný. Nebo částečně na úroveň prstů. Zajímavá je ta opěrka tady úplně na špice. Možná to je na druhou ruku, až potřebujete něco houžem na týho překrojit.